Každý den zpracováváte desítky až stovky dokumentů. Ruční přepisování dat do systému zabírá hodiny práce a je náchylné k chybám. Představujeme vám inteligentní extraktor dat, který mění způsob, jakým firmy zpracovávají dokumenty. Jednoduše nahrajte jakýkoliv dokument, ať už je to PDF, Word, Excel nebo jen fotografie z telefonu. Systém začne automaticky zpracovávat nahrané dokumenty. Naše AI okamžitě rozpozná a extrahuje všechny klíčové informace, adresu, kontakty, detaily zboží a další data. Zdroj dat v dokumentu je možné ručně upravit. Data se automaticky exportují do přesně definované XML struktury, připravené k importu přímo do vašeho systému. Náš software eliminuje chyby při ručním zpracování, uspoří až 80% času a podporuje více než 70 jazyků.